Za současných klimatických podmínek je to jedno velké kluziště. Tady jsme se ocitli v takovým krásným rozcestí, dřevěné schody, jedna průrva dolů, druhá průrva tady doprava. To opravdu je tak minimálně na zlomení ruky nohy. Je to nebezpečný, jak i pro mě teďka, když lezu zpátky nahoru. Takže tady s respektem a největší opatrností, jo. To je paráda. Čus, hlásí se Ulmič, můj bike, opět z Kokořínska. A vy vítejte u nového dílu Kokořínském na kole. Tak, dnes jsem si pro vás připravil tu krásnou 3kilometrovou trasu, vedoucí po zóně turistický, začínající tamhle za lesem na konci obce Střebice, vedoucí po této pěšině takhle směrem dolů pod skálami až hradu Kokořín. Trasa má zhruba 3 kilometry. Po cestě se zastavím, ukážu vám tam asi 2 technické vložky, pikantnosti místní. Dále se zastavíme ve skalním hradu Nedamy. Trasa je středně náročná, doporučuji fůla, doporučuji středně pokročilý, případně trasu si načíst. Je hodně kořenovitá, jo, je náročná, někde je značená jako černý trail, já ji teda beru jako červený, ale říkám, je to spíš pro pokročilý. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Videjka. Já se teďka nacházím tady kousíček asi 150 metrů od obce Střebice, tam za stromama je bílá cedule, tady je rozdělovník turistický, ten možná asi není vidět přes strom, každopádně tady je vidět pěšina a já se na tu pěšinu napojuji a začínám trailem po zelený trase turistický, směr hrad Kokořín a Kokořín dolina potom následně. A trailing se nám tady začíná už docela rychle zvažovat. První šutr tady takový pěkný s pěknou kompresi, to si akorát nepřeřadil, takže musíme takhle přidat. Zatím se jedná teda o takovou pěknou nevinnou pěšinku lesní, jo, jinak tady prudce doprava, byste jeli rovně, je tady klášterka, ale to je teďka uzavřené kvůli těžbě. Každopádně tady nesmím zapomenout na trefy tady na zelenou značku a bacha, další první taková průčí pasáž, je tady kořínek, skalnatý drop, druhý drop, hop, nebo drop, oni jsou to takový skalnatý převisy, se to dá oddropovat nebo do patrnosti přejet. A tady už se dostávám takový, tam jeli pasáže a už tady začíná klouzačka, jo, jak jsem říkal před chvilkou. Je to poměrně dost mokrý, je konec října, to znamená, že padá už hodně listí a je to tady jak na kluzišti, jo, takže je člověk musel bacha, protože asi to vidíte na té kameře, takhle po pravé straně, ukážu prstem, jsou sami skály a po levé straně je hluboká rokle. Pod náma se teďka nachází takzvané sloní údolí, já na chvilku zastavím, kde vede i jeden takový pěkný trailik. Jo, jmenuje se Klášterka, bohužel teďka tam proběhla těžba a je tam lesní bordel, je to zaházený, nedá se to projet, je to škoda. Byl to skvělý trailing sjezdový od Střebice až dolů ke Splávku, kolem toho skautského tábora. Jo. A už to začíná klouzat, oblíbené klouzavé mokré kořínky, to je taková ta podzimní radost. No. Člověk fakt musí být opatrný, protože by mu to ujelo, tak skončí tam dole v ty rokly. No. Jinak to pořád ještě jako nějakým způsobem jde, jako není to extra nic náročného, dá se to z opatrnosti zvládnout. Ty těžké pasáže přijdou za chvilku, možná už první jsou tady. Tady se nám trošičku bortí ten svah, takže tady opatrně, se takhle přehodím kolo.
Jinak já jsem ten trailing jel zhruba, je to 3 týdny zpátky, to ještě bylo takový to klasický babí léto. Bylo poměrně sucho a to byla paráda. Bylo pevný, drželo to, neklouzalo to a jsem si to užíval, vidíte sami. Teďka mi podělalo zadní kolo a člověk musel bacha, no. Takže, dobrý, takže tady měli takovou menší akční vložku, jak já říkám. Já tady trošku přiberu, mi nebude podrobovat kolo. Ale hop. Tak. Já jsem podráblo kolo a zamotal jsem mi tady klacek do zadního výpletu. A tady bacha, jo, tady už začínají první, já to teda radši tady slezu, nebudu toho riskovat. Jsou tady takové nebezpečné pavučinové kořenovité dropiky. Jako za sucha normálně na pohodu, ale no, jak je to mokrý, tak mám k tomu teda daleko větší respekt, jo, protože tady, když se to vidět, je zrovna jedna taková nádherná díra. A to bych opravdu, ale opravdu zaučet nechtěl. Takže to by taky mohlo být poprvé a naposledy, co bych tu díru poznal. Spíš natrvalo. No, takže v horším případě, v lepším by to odnesla páteř, no. Ale já jenom na chvilku zastavím, takže takhle, jo. Jo, do toho fakt nechcete spadnout, jo, tady z těch kořínků, takže na to bacha. Já nemachrovat. A když jsem to dělal kdysi dávno poprvé, tak jsem teda z největší opatrnosti a docela mě lepilo, jo, při pohledu z těch srázů dolů. Jo, já jsem nikdy teda moc vejšky nemusel. To jsem byl teda na vojně u Paragánu, ale i tak jsem je nikdy nemusel. Vždycky z nich mám respekt. A jožkový oči. A radši z toho kola slezu, než bych riskoval. Ale tady je to paráda, koukejte na to. Ta velká skála, tam má snad 20 metrů, jo, ten pískovec. Tady pěšínka, uzonka, 20 cm, no to je bomba. Akorát tady ty kořínky, no. Zas jeden, ukážu, přiblížím, zkusím dropik, druhý, třetí. A jo, a tady to taky je docela zajímavé. Pánové, dámy, to je paráda. Jezdí to jak na kluzišti na Staré Štvanici, kde jsem nikdy nebyl. Jo. Tak bomba. Teďka přidáme. To víš, nevyšlapnu. Zase mi to podělo, jak je to mokrý. Takže to je doslova ne bažina, ale lepí to jak. Jo, a tady pozor. Tady je taková další brutální průrva. S takovým brutálním nájezdem nahoru. U tady dvouznělých klad. Tady já zastavím, protože tady to nebudu riskovat. A tady z toho místa vám pustím první vložku technickou, jo, abyste viděli, jak to tady vypadá. Takže zatím čus. Tak přátelé, moje první technická vložka. Tohleto zajímavé místo. Uzonka Puklina, směřující směrem dolů, které od Jestřebice, odtamtud jsem přijel. 2 struchnivé klády, které ohraničují tu díru, protože takhle tady pod náma. A tenhle ten chobotnicový nebo taková ta krakačice z kořenu ze zora docela obtížně sízná, já teda ji nejezdím, já to radši to kolo přenesu, protože vidíte sami, silný kořeny, klouže to, je to nebezpečné a můžete skočit tam ty díře. A já jsem se tady zastavil taky z toho důvodu, abych vám ukázal, jak ta díra je jako docela nebezpečná. Já jsem totiž viděl u někoho ve videjku, myslím, že u Máry Horise, youtubera a respektive bikera v jedné osobě, tak tam mluvil o tom, že byl svědkem toho, kdy tady, myslím, že přijížděla nějaká holka z tam ty strany a takhle slítla dolů, kutálala se až tam někam dolů do ty rokliny, kdy se jí teda nic nestalo údajně, ale já bych to rád prozkoumal a určitě bych chtěl ukázat, jak v reálu to tady vypadá a jak je to prudký a nebezpečný. Jo. Já to teda na kole nejedu, ale zkusím to tady takhle zeskákat pěkně dolů. Už padám. Tak, už
jsem skoro dole, tady už spíš začíná takový hrabankový bláto. A já takhle vytočím kameru. A když se podíváte, takže tam možná nahoře, na těma kladama je vidět můj bike. A tady je právě ta stezka trail, po kterým se jezdí a tam tu měl teda někdo údajně spadnout semka dolů. Je to teda hodně nekomfortní. Jestli se nic nestalo, tak palec nahoru, protože to opravdu je tak minimálně na zlomení ruky, nohy. Je to nebezpečný, jak i pro mě teďka, když lezu zpátky nahoru. Takže tady s respektem a s největší opatrností. Jo, takže asi takhle. Takže čus. Tady mi teda čeká další výšlap, neboli rychleji se zkus kola, protože tohle to opravdu jako nedám. Jo, to nedá nikdo, podle mě, ani to Ečko, jak já už jsem několikrát říkal. Jo, je to samý kořen. Tady druhý drop. Ze zhora je to sízdný, ze zhora vám ukážu potom někde v nějakém prostřihu, jak jsem to jel, no, ale nahoru to nedám. To nedá nikdo, myslím. A ten to dá, tak má mě velký bludišťák, jak se říká. Každopádně, teď se zase trail, z trailu se stala nádherná, taková uslapaná flow pěšina, široká tak půl metru. Jo, nic náročného, nějaký kořínek, nějaký to listí tady padá. Pohoda, je to teda mokrý, jak jsem říkal, ale úplně na pohodu. Takže takhle se tady krásně šlapu. Akorát, jo, zase po levé straně jsou srázy a člověk, i když ten trail vypadá jako jednoduše, nenáročně, tak musel bacha, protože občas tam vyskočí nějaký kořínek, takový zrádnej. A už se mi stalo, že jsem dal bacha a na totální kravině jsem hodil takovou hubu, že jsem byl rád, že jsem, no hele, já o tom kecám a už mi to tady ujíždí na blbině 3 cm. No a byl jsem rád, že se nic nestalo. Obměná lesa, stromy padají a bohužel jede i těžba, takže některé údolí jsou zavřený a je to škoda, no, ale to už tomu životu v lese patří. Tak hele, další strom a tady je cosi, já jsem si tady vygeneral. Tak, zpátky na sebe. Tady je něco prořízlého, ale no a to je škoda, protože já nemám rychlost ani sílu se rozjet. Je tady takový starý, tak podle mě tak 10 let starý strom padlej s vyřezaným profilem kvůli bajku, ale abych já na to nejel, protože mám to vyvýšený. A třeba to trošku odropovat, potřeba to rychlost a tady díky těm stromům ta nedám prostě popadaným. No, tak, ano. A já tady nepojedu takhle doprava, možná bylo vidět na kameře, ale vezmu to tady takhle rovně. Bacha, tady pode mnou obrovská díra, jáma, do které by nechtěl spadnout. A já tady přijíždím na takový vršek, kde nikdo nevidí. Takový kládě a tady je možná vidět schodiště dřevěný, kokořinský důl a tady taková další vyhlídka. Takže já si tady dám teďka takovou menší přestávku a mezi tím vám natočím a prozkoumáme to skalní dílo, co je tady dole. Takže čus zatím. Takže přátelé, já jsem se ještě narychlo zastavil na tom úžasném místě, kde se nachází na půlce našeho trailu, který vede ze Střebice k hradu Kokořin. A já se nacházím na takovém zajímavém místě, které se nazývá Nedamy, neboli skalní hrad Nedamy. Jsme tady trošku
vysoko nad Kokořínským dolem. A já tady seběhnu tohleto dřevěné schodiště, abych vám ukázal tuhletu parádní skalní průrvu. Jinak já jsem teda jednou to schodiště tady scházel i s kolem na zádech. Myslel jsem si, že je to průjezdné, takže průjezdné to není. To říkám rovnou. A jinak jenom pro orientaci, tady dole je Kokořínský důl a tamhle vzadu, dole, krásně v tom slunci je vidět vila Milča. Jo, je to ta vila tam u toho rybníčka, zezadu nebo kolem ní vede cyklotrasa, myslím, že červená značka je tam, dá se tam krásně projet, jo, celým Kokořínským dolem. A já teda pokračuju tady do této skalní průrvy, na tyhle zelené turistické značce. Tady jsou další dřevěné schody, které jsou teda jako pro bajkera nesízný. Taky jsem se o to pokoušel, ale nehrozí, takže bez kola nebo kolo na zádech, ale je to nekomfortní, no, takže asi takhle. A tady jsme se ocitli na takovým krásným rozcestí, dřevěné schody, jedna průrva dolů, druhá průrva tady doprava. Já jenom takhle rychle tady proběhnu. Já nevím, jestli by se dala projet, ale nezkoušel jsem to, ale široká je, takže já si myslím, že asi ano, nevím teda, co je tam na konci, ale vypadá to tady fakt parádně, v létě tady bývá chládek a dá se vlastně sejít tady, když se dáte dál doprava, tak se dá sejít až do vlastně Kokořínského dolu k silnici, tam to není autokemp, ale je tam takový kempiště, stanový, karavanový, u Splávku, myslím, že se to jmenuje, u Splávku. Jo, už jsem si vzpomněl. No a tady už jsme se dostali trošku níž. Myslím, že by tady měla být někde nějaká jeskyně vydlabaná, ale tady asi o kousíček dál. Nevím, jestli k ní až dojdu. Takže takhle, jo. Takže parádní lokace na podzemní procházky. A nebo říkám, můžete to zkusit s bajkem na rameni jako já, ale je to jak pro koho, no, takže asi tak. Takže čus. Tak, já jsem zase zpátky na kole, pokračuji tady doprava, dále po zelený směr hrad Kokořin. Zatím je krásná pěšinka, musím trošičku ale pohnout, protože vypadá to, že sluníčko už se chystá zapadat. Ono už je posunutý čas a tma už začíná někdy kolem 5 a vidět už v lese není pořádně kolem 4. Tak aby jsme z těch záběrů taky něco měli. Ráda. Tady ten je parádně suchý. Jo, jede se dobře. Navíc dneska je nějakých jenom 12 stupňů, takže není ani vedro, ani zima. Já upřímně řečeno mám takový počasí rád, protože se u toho fakt parádně jezdí, lepší než nějaký 30, i když tady v lese je potom třeba o pár stupňů míň. Jste zákrytu stromů, ale mám radši ten podzim nebo to jaro, i tu zimu, než ty pařáky v létě. Tak, já jsem tam po tomto převýšení se dostal se zpátky na tu nádhernou, krásnou sjezdovku. Teď to vede nádherně dolů. A budou přicházet další první špeky. Je tady jeden takový vyvrácený strom, ten už je tady snad, nevím jak dlouho, já tady jezdím asi rok a půl. Tady někdo konečně z něj ostříhal ty kořeny. Dalo by se to tam asi prolitnout, ale já to tady takhle proběhnu. Takže tady docela vadí tahle ta kláda. Jo, takže já to tady takhle jsem si... ale jak nám to jezdí krásně. A jsem si sedl na zadek, vážení. Tady je blato pod listím a to jsem nechtěl. Tak ono to není suchý. Tady ukážu, mi to ujelo na těch 5 tenech a
Slazil jsem se pěkně po zadnici dolů. A i to se stává. Takže jdeme dál. Přitom je to taková blbost, jako jo. Tam projet. Zaslucha by se tam dalo projet bez slazení kola, možná jenom si koncem toho stromu zlomeného by bylo trošku problém. Ale jsem si teďka dal zaďoura. Ale tady taky pěkný, super kořínky. A tady přichází taková prekerka, obrovská díra, kterou jsem měl všichni bajkeři, co tady kdy jeli. Teprve člověk musel bacha, aby tady nevlítl do ty roklinky. Teď jsem zavadil platformou o ten strom. A tady opatrně člověk myslí, že ty díry, aby se nerozmájil, hop, a končím. Takže, sami vidíte, tohleto ne, no, dobrý. Já vám teďka tady ukážu, jak to tady vypadá v reálu. Takže zatím čus. Tak přátelé, já jsem se ještě na chvíličku zastavil. V tyhle já tomu říkám škaredý džuzny. Já jsem přijel tady, už jste viděli sami odsad ze zora. A chtěl bych tady takhle ukázat, ono to je docela klouže, jak je to mokrý, jak je to prudký, jo, jak prostě dolů se asi nějakým způsobem dá sjet, ale problém je to vyšlapat nahoru, to ani na elektrice snad nevyšlapete, protože je to mokrý. A tady je to ještě o něco horší. Já se pokusím takhle tady vyškrábat tady přes ty kořeny, ale tady je obrovský sklon, jo. Tady je sklon, já nevím, 40-50%. Jako dolů by se asi dalo nějakým způsobem opatrně s kolem. Už mi to klouže. Aha. Dobrý, tak jsem zase si kus dal, jak je to mokrý. S kolem by se dalo asi sjet, tady opatrně po těch kořenech, ale nahoru se nedostanete, jo. Takže jako doporučuji kolo do ruky, sejít dolů a jinak hodila by se semka lávka, bylo by to super, dřevěná taková velká lavice, až takhle tam na druhou stranu, ale takový mostek, ale toto už je zase pro jiný, takže čus. Tak, přátelé, po další technické vložce jsem zpátky na kole, respektive vedle kola a pokusím se to nějakým způsobem se s ním dostat tady nahoru. Což za normálních okolností by nebyl takový problém. Za současných klimatických podmínek je to jedno velké kluziště. Já jsem musel dostat na ten kořenovitý systém, tam už zapáčím nohu. Já teda jsem obutej, mám na nohách koncepty, rajdy, jo, je to v podstatě 510 s podrážkou 510, jo. Takový ty klasické kolečka jsou super na platformy, ale jsou na hovno nebo na houby, na písek, na blato a na kuzi v terénu. Jo. Prostě nejsou to takové boty. Takže je koliká problém se dostat nahoru. Ale to jsem nějakým způsobem zvládl. A jedu dál. Tak a tady začíná nějaký menší prameniště, takže tady to bude hodně klouzat. Rozměnu teďka na pláštích. Vlastně, no, tady už je taková, tady je menší prameniště, nepříjemný a jezdí to. A já stejně budu muset se z kola dolů, protože tohle ten maraza nevědu. Vysnatý. I kdybych měl, já nevím, nohy jako Tarzán a ruce jako čítá, tak to nedám. Spíš bude problém to vůbec tady vyjít. Já to vezmu po levé straně. Nevím, jestli to vidíte na ty kameře. Jo, takže takhle to tady vypadá. Já teda budu tlačit, no, aby... No, problém je, že to strašně klouže. Tak, já jsem zpátky na kole. A tady to zase pokračuje takovou rozčárnou, klouzavou. Kdy opravdu jste rádi, že jste rádi. Za sucha by to bylo v pohodě. Jo, už se opakuju, vím, ale tady to klouže jak ostružiny
se vám ho tady vypletu. Jinak teda doporučuju, kdo chce jezdit pravidelně na Kokořin a má bajka s dušema, tak by bylo teda určitě lepší bajk bez duší na mlíku. Protože v loni jsem tady takových minimálně 15-16 duší zlikvidoval. Letos jednu, tady na tom kole, na tom Cannondale, a hned jsem to šel nechat předělat na bezduše a od té doby mám absolutní klid. Já teda jezdím přes zimu, takže kolo mi stát nebude. Je to další výhoda. Tak tady je to taky mokrý. Přátelé, ty vole. Teď si já někam zazvu. Tady to, tady taky přichází taková zajímavá pasáž. Ale to já riskovat nebudu, protože tady já mi koukají 4 kořeny. Je to teda, ale ne, radované tohle to ne. Bacha na to, ta skála tady, pojďte se na to. To je prostě paráda. Tady ještě kousíček se zase dostanu. A tady už je zase konec. Jo, to je... Teďka takhle zkusím sundat tu kameru níž, nebo ji sundat úplně. Víte sami, kořeny, mazec. Je to ta druhá menší část, technicky náročná, kterou jsem zmiňoval již tamhle na začátku toho trailu. To je kousek od hradu. Bude taková fakt brutální enduro pasáž. Jako směrem zpátky se to dá, ale tady tuhletou stranou je to zabijárna. Je to zabijárna, budeme riskovat, že zničím kolo, nebo respektive, že se polámu. A tady, když se dostanu k této skále, začínají krásně převisy, koukejte. Tak jenom taková menší technická vložka, takové z kola, a jiné mimo kolo. Tady v loni se mnou urvala kousek ty krajnice, a tam jsem se někam kutálal dolů, takových 10-15 metrů, takže byla to docela sranda. Z kapsy jsem ztratil iPody, takže kdo chce, může si je tam i najít. Já je nenašel. Já jsem je teda zjistil, že je nemám až, když jsem byl v autě, ale když jsem je hledal až za týden, tak už jsem je nenašel. Jo, takže někde tam tohle se váhy sluchátka, krabičce bílý. Tak kdyby náhodou někdo po roce chtěl údajně funkční iPody, tak jsou jo. Tak. No a teďka vychází ta nejkrásnější část a část hradu, takže se koukejte. Já to tady mám nejradši, je to prostě bomba. Tady se před váma otvírá plně nádherný údolí, tamhle naproti hrad Kokořin. Takže to je nejlepší část dle mého toho trailu, aspoň po epické stránce. Tady spíš už jedeme, po pravé straně jsou velké skalní převisy, ale trail, které už má nějaké miniaturní kořínky, dá se to seskákat opatrně, když teda taky kloužou. Vedle nás se svažuje veliká odlesněná rokle, respektive už je tady zasazená školka z malých boroviček. A člověk si tady užívá ty výhledy. Je nádherný, krásný podzim, listí padá v plný síle. Za měsíc už to budou pískanice a už to nebude ono. I když na druhou stranu zase v zimě je úplně super, že člověk vidí ty skály všude mezi těmi stromama. I ty skály, i ty místa, které normálně přes ty stromy, přes to listí nejsou vidět, jo, takže takhle. Tady paráda. Ale hop, nádherná pěšinka. Profílek 10-15 cm. Nad náma velké skální masivy. A já se tady takhle. Tak. Dejte se na to. Tady hrad Kokořin. Nádhera. Pokračuju dál. Už je říjen a raději už je zavřeno. V říjnu myslím, že je jenom víkendy, svátky. Ale je to bomba tady. Takže tak.
Takhle ještě nám tady zbývá poslední, já nevím, dejme tomu 350 metrů. Teďka ve mě zatrnulo, už jsem se viděl v těch borovičkách, že se mi tam smeklo přední kolo, malinko. Naštěstí jsem to ustál, ale to je bomba, to je paráda. To je takový kořínek, jako ten na ten baka. Moc se nezdá, ale může být docela zrádnej. A my tady dojíždíme, přátelé, přímo k hradu Kokořín. Dívejte se na to. Nádherně ve sluníčku zapadajícím. A v pozdním listi. Prostě bomba. Za to ročního období je pecka. Tak, tady přidám pár kamínků. Tady pustím potom pár prostřihů. Tak, a jsme tady. Takže přátelé, já jsem moc rád, že jste se mnou dojeli na konec tohoto videjka, respektive tady pod hrad Kokořín. Jinak teda jako věřím tomu, že se vám videjko líbilo, vzali jste si z něho inspiraci, přijedete si někdy ten úžasný trailing vyzkoušet, informace, GPX, na mapy a tak dále najdete jako vždycky v popisu videjka tady níže dole. No a já budu rád, když jakýkoliv like, za komentář, pozitivní, negativní, co zlepšit, co je špatně, co je dobře, a budu rád, když se sejdeme u dalšího videjka, respektive u další série Kokořínském na kole, tady z Kokořína s Úlmičem. Tak zase někdy příště. Čau.